Takže zdarec lidi, my vás tady vítáme u dalšího videa. Dneska jsem tady s Marcelem a s Denim a určitě víte, v jaké situaci se nachází dnešní svět a právě o tom se budeme bavit, protože já už jsem vám v minulém videu říkal, jak se mě ta situace konkrétně dotýká, jak to tady vypadá, ale třeba kluci mají zase jiné zkušenosti, protože se to zase jich dotýká trošku nějak jinak. Takže asi začneme tady u Marcela, protože Marcel má tu výhodu toho, že tady má v LA i děti, což je takové unikátní svědectví, protože nám prostě řekne, jakým způsobem to probíhalo třeba pro ně, jaké dostali nařízení, jak co se týče školy a tak dále, protože určitě to zase bylo jinak než pro nás. A jak to dodržujou, takže kámo, můžeš se k tomu nějak vyjádřit? Tak jasně, tak jako ještě předtím vlastně, než to tady jakoby oficiálně řekli, že jako bude stav karantény, tak už ze školy mi chodili jakoby SMSky přímo, že už se připravuje ta škola vlastně na to, že bude omezení jakoby těch dětí chození do té školy. Takže už jsme to věděli týden předtím, no a potom už jako jak to přišlo, tak jako už vlastně týden potom, tak prostě konec, děti zůstaly doma a do školy se přestalo chodit. Oni nějak 16. rozhodli, že se zavírají restaurace tyhle věci a to bylo ještě před tím 16. Ano, to bylo ještě před tím 16. Ano, to bylo přesně začátkem měsíce. To bylo přesně začátkem měsíce, někdy kolem 3. 4. Nejsem si jistý, co to bylo za den, ale vím, že to bylo na začátku měsíce. A už prostě konec, už prostě zákaz chození do školy dětem. Máš nějaké informace, lebo já jsem například počul, že oni myslí prostě o tom, že prostě celý rok se nebude ani počítat. Ale prostě, hele, oni jim ani neřekli, oni jim vlastně ani neřekli, jakoby dokdy. Oni tak jakoby predikujou, že oni ještě možná apríl a možná po aprílu prostě, že by jakoby dělali. A nebo, že prostě už jakoby v finále, že do konce školního roku oni prostě už do té školy prostě nenastoupí. Jakože online studium? Alebo nějakou... Ani ne, ale rozdali jim prostě, jim prostě nějaký úkoly, který si oni jako mají každý týden procvičovat na nějakou dobu. Ale tak jako víš co, to je jasný. Děcka, když máš doma s telefonem a s počítačem, kámo, to musíš vytrhnout ze zdi a vyhodit z okna, protože je to jako učení. Ale oni naštěstí holky jsou takový, že jakoby se snaží, jakože fakt jakoby dodržujou každý týden něco. Jasný. Musíš je do toho tlačit, ale jako víš co. Hej, ale tady školský rok začíná v srpnu, ne? Oni nechodí v září. Jo, přesně tak. Já jsem mám pocit, že měsíc jsou jakoby pozadu. Jo. Od normálu, co my známe jakoby od nás. Hmm. Tak jsou jakoby pozadu. Popředu, ne? Ne, pozadu. Oni končí o měsíc dřív a začínají o měsíc dřív než my. Jo. Popředu jsou jo, tím jo, pádem. Jo, přesně. No takže přesně. Oni to mají jinak tady. A třeba konkrétně u těch děcek to bude asi jako dost velký problém, že si myslím, protože ono to nejenom máš tohle, ale máš to maturity, máš prostě jako x věcí, které to posune. Zápisné. Tak tady, tady maturity nejsou. Tady jasně, vlastně ale tady nějaká konečná zkouška tam asi bude, ale třeba v Česku asi ty maturity budou jako vysoké. Kámo, tam to musí být hrozný problém. No. Takže jako těch děcek se to dotýká a jak to třeba snáší v tom, že jsou doma, jako musíš je zabavit, nemůžou nikde chodit. Přesně, ale ten problém je v tom, že když musíš jakoby ještě pracovat, tak využíváš ten čas toho, že musíš pracovat. No jasně. Tak jakoby ty děcka, hele, tak viděl jsi to sám, vezmu že ven. Jo. Řekli si, jako vezmu vás někam, kde jakoby prostě budeme sami do přírody, protože tady jako já nepůjdu s nima do lesa, tady jakoby do lesa. Tady hlavně les není nebo je, ale je strašně daleko. A když s nima chci žít do hor, tak tam jako já nebudu riskovat se potkat s nějakou zvěří, s dětskama, chápeš, to jako nebudu to riskovat. Takže je vezmeš na pláž, jenže ty přijedeš na pláž a viděli jste ty záběry sami. Tam přijedeš a já jsem byl normálně v šoku, že tam je prostě tak. Já jsem spolíhal na to, že tam budeme sami. Při sám bohu, já proto jsem si nemal. Jo. Schválně jsem měl až do Malibu, že prostě jakoby, vyjdeme si na ten jakoby, tam nahoru na ten ale kopec. Pojdu, no, jo. A že prostě jakoby se projdeme, procházka, bude to super. V nedělní procházka. Kam jsem tam přijel? Už když jsem výjížděl přímo na tu dálnici, co jedeš prostě na Malibu. A jsem nevěřil, takový provoz. V LA bylo mrtvo, ale ty jedeš směr prostě Malibu. A mé trafy, přísahám bohu. Člověk, jak ty jsi to posnul, tak já říkám, hej, hned mi to posílej. No jasně. Tohle musím posnout, že to je neuvěřitelné. No jasně. Prostě hele, já mám tady ještě fotky, ti můžu ukázat. My jsme šli normálně podél pláže, jako se projít. Jo. No mé tu davy lidí. Uh-huh. Se znamená, ty zrušuju, to tak Times Square. Dovolenka. To bylo, dovolenka, no, originál dovolenkáři, blázinec. Takže jako nevím, tady to bude, já si myslím, že tady
to bude trvat strašně dlouho, protože ty lidi, než vlastně pochopí, že vlastně tím, aby jsme se ochránili, musíme zůstat doma, tak to bude trvat strašně dlouho, protože tady s těma lidma není řeč. Přesně jsem to říkal v několika videích, že ta mentalita, pokud fakt jim nedáš bukačku k hlavě, nebo nevím, něco jim vezmeš, jak třeba tady některé biznesy nezavřeli prostě. A starosta jim začal vypínat normálně vodu. Jo, že jako aby je donutil, aby, pod výhruškama. Aby prostě výhruška, protože oni jako, nevím, mají to na parku asi. Tak nemají, no. Tak ale zase musí si říct. Musí existovat, no. Musí si říct, že tady jsou brutální nájmy. Jo. Brutální nájmy a ty prachy tady prostě potřebuješ. Jo. Stát na tebe kašle, podívej se, jaký mají problémy prostě ty živnostníci u nás. No však ty bláho. Kdy tam teďkom kolem tomu vedou strašnou debatu to a nikdo jim s tím nechce pomoct. To jsem a tady, kámo, tady jim nepomůže vůbec nikdo. No. A vem si to, že tady chce prachy každý. Takže mě je jedno, že je koronavirus, když mi máš zaplatit rent. No. Víš, jak to myslím? Prostě se taky dostaneme, pokud se vám ještě dostaneme, protože my jak se vždycky chytneme nějakého tématu, tak konec. Ale ještě by třeba mohl Danny říct, jak se to třeba týká ho, jestli se ti to nějakým způsobem dotýká. Určitě jo, že to se dotkne všech, ale jak jako? No jasně, že dotýká se to právě jakože z pracovnej stránky, no, keďže všetky fitka sú teraz zatvorené, alebo teda mali by byť zatvorené. A sú, je? Že jo, že sú? Napríklad ja trénujem klientu v privátnej fitku, no. V malém fitku a je zatvorené to privátne fitko, lebo všetky sú zavřené, no. Proste mi povedal, že by mu zobrali akože licenciu, ne že by len zavreli fitko, ale zobrali by mu licenciu. Jasne. A myslím si, že akože z nakupovaním potravín je to celkem si akože viac obmedzený, než som byl predtým si nakupovať. A teď už neřeší, že si gluten free a i chleba dobrý. Jasné, a teraz už kúpeš to, co vidíš, už tam není, že si moc vybírat. Jak jsi mi to napsal, že teď už to není nakupování, ale že to je čisté sběratelství. Ano. Že ty dochodíš a sbíráš, co tam je, tak to vezmeš. Prostě jenom jakoby tu kolekci doma doplňuješ. Jo. No ale zase pro tebe jako člověka, který se živí sportem, ale nějaký alert, ne? Volá ti alert? Jo, ale brutální. Veřejná bezpečnostní straha. Safe at home, city of the Israel remains place in residence and businesses we need to keep. To je to stejné. Jo. Takže to jo, je open. Že prostě essential activities. A hned ti to najde i ve španělštině. Jo, přesně. Hustý. Mě to nenajel. Jo, taky mi to tady najelo. Všem nám to muselo najet. Jo. Doufám, že mi to zhodilo to nahrávání. Snad ne. A o čem jsme se to bavili? No o tom, potravin, že on jako sportovec. Jo. A tak to jde stranou všechno v tenhle moment, víš, co to je. Tak kámo, jako myslím, že prostě, keď chceš, tak si najdeš cestu. Můžeš trénovat, jako už. Například to budování svalstva nebude prostě budování svalstva, bude to udržování svalstva, no, budeš trénovat doma, ale prostě... Ale hlavně to jako... není důležité, víš co, na dva týdny tohle zrovna přežiješ, mnohem důležitější to je, že zaplatíš rent nebo nezaplatíš. Přesně. To jsme teďka mohli třeba zmínit to, že jak tady Marcel říkal o té pomoci, jo, že tady třeba jako na ty biznesy a tak lidi kašlou, tak jako oni teďka sice uvolnili obrovský bill, který budou postupně rozdávat a nějak lít do toho, aby nastartovali některé věci. Jo. Jako třeba chod aerolinek, potom do malých podniků, ale i jednotlivcům. A na nás by se to mělo stahovat taky, podle toho, co jsem se díval. A těm jednotlivcům by mělo přijít 1200, s tím, že vám to nepřijde, jako že vám tady někdo zaklepe na dveře a donese vám to, ale mělo by to být ve formě, že vám to dají k vaší vratce v daní, co vy dostáváte, jo? A mělo by to být 1200. A pokud to ještě nevyplnili, tak z return za tenhle rok, respektive za minulý, tak vám to dají k tomu za 2018, jo? Takže necháme se překvapit, určitě pokud mi něco takového přijde, tak vám o tom jako dám nějaký update, protože v Česku si myslím, že dostane u lidí velké kulové, protože jako co jsem četl, jak oni si tam hrajou se slovama. Hele, podle toho, co zjišťujeme, tak nějak, co si přeposíláme ty zprávy, tak sám vidíš, jo. Že tam ta pomoc těm lidem není absolutně žádná. Přesně, tam se řeší furt jako, trapná politika, která vůbec nikomu nepomáhá, předhání se tam zase politici, kdo by komu líp pomohl, ale ve finále ty lidi tam jakoby nedostanou nic, oni si tam musí pomáhat sami. Co já jsem viděl, tak třeba u nás na Karlovarsku, zdravím do Chebu, že vietnamská komunita na Karlovarsku tak brutálně sponzoruje jakoby pomoc, jak v nemocnicích, jo. Tak šijou roušky, ale jakoby to velký respekt nám byl chybu těm Vietnamcům. Že to dělají, no. Že prostě oni vybrali na Karlovarsku strašný peníze na to, aby pomohli jakoby těm nemocnicím, takže za to jako velký respekt. Já jsem dneska s našimi, jak jsem telefonovala, a otec mi akorát vzpomínal, že nějaký chalanisko na východě prostě, co má doma, má tu 3D tlačareň, jo. Tak začal tlačit tie štíty pro tých lekárov a prostě, že vyzýva všetkých prostě ľudí na Slovensku alebo aj
v Čechách, který že mají ty 3D tlačárně, že oni prostě může poslat tu šablonu toho 3D, takže toho šiltu to a že... Sám, ale to je no. Přesně všechno špatně, no. Tak vem si to, tak že jako ty je musíš... to smutné, že prostě, že národ se prostě žádná musí skopit podpora. A musí prostě podporit těch zdravotníků, kteří jsou prostě v té prvé linii a snaží se těch lidí zachránit to, že... a prostě štát iba nakupuje prostě předražené věci a snaží se ještě na ten zarobit. Ale to se zbavíme o Česku, my se musíme bavit o tom, co je tady, jak se nás to dotýká tady, jo? Protože nevíme, co je tam, prostě, že pokud to je jinak, tak jako sorry. A spíš se budeme bavit o tom, co je tady, jo. Takže třeba když se dostaneme k tomu, jak tady lidi zaplatí rent, tak sami, my se všichni tři se shodneme na tom, že pokud tady někdo měsíc zpátky na rent, že nezaplatil nájem za jeden měsíc, tak už se to hodně těžko dohání. Dva renty už nedoženou nikdy a tři a víc to zapomeň rovno, to se odstřel. A právě teďka jsem četl informaci, že jsou zmražené evictions, to znamená, že vás nemůžou teďka vystěhovat, pokud jste přišli díky téhle situaci o práci. Což je jako zní fajn, jenomže je tam potřeba dodat to, že ty to musíš doplatit. Jo? To znamená, jakmile ta situace skončí, tak všechny ty renty musíš doplatit. No, tak pokud... je to přesně to, co jsi říkal. Ano. A pokud ti přijdou tři renty, asi jsi mrtvý. Přesně. A pokud to nedoplatíš, tak konec. A mě teďka jako fakt bude zajímat to, jak to tady chcou řešit. Splátkový kalendář. No ale jak ty to můžeš splatit? Tobě furt bude narůstat dluh? Ty si budeš muset určitě dát request přímo na landlorda nebo na tu společnost, která vlastní tu budovu. To dobře. A oni ti musí jakoby nějak rozepsat jakoby to, splátky. To dobře, ale jak bys to udělal? Dejme tomu tři renty zpátky. Dejme tomu, to je $10,000, dejme tomu, jo? No jasně, to minimálně. Si desítku dlužíš. A každý měsíc budeš platit, zase máš platit třeba 3,5. To znamená, on ti dají splatný kalendář, že třeba co dva týdny musí zaplatit za 800, ale tady budeš do nekonečna. A hlavně kolik lidí si může dovolit, ano, tak každý týden vyhodit 8 kil. Protože důležité je zmínit to, že prostě ti lidi jsou teďka na neplacené dovolené, nebo jsou nezaměstnaní a nebudou mít žádnou podporu. Nebo budou mít nějakých 1200, což jim nezaplatí ani jako základní. Většině z nás to nezaplatí ani prostě nájem 1200. No jako to vůbec, to bych si pískal. Jo, takže tahle situace tady bude masakra a ono se to jako těch lidí dotkne jako fakt hodně. Hlavně se to tady každý den mění. Jo. A ty lidi opravdu neví, na čem jsou. Přesně, přesně. Takže ze dne na den se řekne 100. Jo. A je konec prostě, no. Ty lidi, jakoby, nebo ty rodiny, ty jako tady to položí strašně moc lidí. Přesně, já si taky jako myslím, že to nebude. Jenom teď, že to skončí a zase jsme všichni v normálu, protože tady ty biznesy to bude masakr. Určitě chci potom udělat rozhovor s Danielem, jak má fitko. To určitě. Protože ten, to určitě. Ten, toho je, se to dotkne ten je zavřený a hlavně on tento rok říkal, jo už jsem konečně za ty 3 roky, konečně jdu do plusu, konečně už to jakože, a teď dub, jak kdyby, daří se ti, dub, tak pojď. Zlé načasování. Dařilo se ti moc už, tak musíme to zase trošku zhodit, jako v tomhle to je masakr, takže nás se to dotýká určitě jako hafo. A nevím, jako kam se to dál dostane, protože i ti lidi tady začínají čím dál tím víc panikařit, protože se blíží toho prvního, kdy budou muset zaplatit ten rent a oni neví z čeho. A oni ani hlavně neví, jakože, co se vůbec může stát. Jak to ten jejich landlord, jak to jako landlord, ale kámo, zase najednou si, nemám prachy prostě. Si to zeber z té stránky landlorda, že prostě ty si koupil si prostě nějaký prostě prenajímatelný pozemek, prenajímaš ho a prostě díky tomu, že ho prenajímaš, ty platíš tu splátku. No. A včera si představ, že prostě government, alebo teda vláda povídala, že nemusíš zaplatit rent. No. Ale ten landlord je odkazaný na ty rent, takže on, to není prostě, že... Ano, on taky musí něco žrát. Chápeš, takže to prostě nevýhodné, že to je dobrý... Ty už si to potom asi musíš vyjednat do té banky, kde máš jakoby ten dluh. To jsem právě četl, 4 ty největší banky, Morgan, US Bank, Wells Fargo, myslím, že Bank of America taky, ty 4 největší, ta velká čtyřka, tak na 90 dní odložili splátkový kalendář na mortgage. No tak dobře, tak nezaplatíš. Ale zase odložili, rozumíš? Tak nezaplatíš mortgage, ale furt musíš žrat, ne? Musíš furt jíst. Ano, samozřejmě, to je první věc. Ale druhá věc je to, že oni sice zabrzdí ten kalendář. Ale ty ho pak musíš stejnak dolít. A když ne, oni ho protáhnou o tu dobu. Ano, rozumíš? Ano, ale ty prachy, oni musí potom zase, musíš je doplatit. Stejně jak ten rent budeš muset doplatit. Všechno bude. Ale já si myslím, že u těch hypoték to bude tak, že oni vlastně těch 90 dní jakoby ti umažou, ale přidají ti to jakoby na konci. Jo, na konci. Že to, protože by tě zlikvidovali. Oni ví, že to nedáš na hrobu. A hlavně tohle je obrovská situace v tom, že to se fakt jako týká úplně všech. Úplně všech. Vem si, že tady ve velkém městě jsou všichni závislí jakoby na lidech. Jo. A když lidi nejsou, tak jako nemáš kšeft. To já už jsem zastřetil s případem, kde prostě lidé mi prostě říkali, že alebo rozmýšleli nad tím, že rozmýšlejí vytáhnout peníze všechny z bankových účtů. A kámo, já si taky vytáhneš. Ano? Já si vytáhnu asi 8 litrů, no jasně. Musíš mít. Protože nevíš. Nevíš. Jako plastik, dojde plastik. Budeš šermovat. Už nepůjde šablování. Ne, už můžeš šermovat, kde chceš. Jako. No jasně, protože věcí, že druhý den ráno vstaneš a ne, banka není. Dobře, no, vyprodaný krám prostě. A tak jako na ten kredit ještě můžeš jakoby machrovat, jo? Ale jakoby věcí to, že některý lidi jsou totálně.
No. Ty jsou odkázaný fakt jenom na té plastové kartičce. Jo. A když tam nemáš jednotky, jak je konec. Skončil. Tak ta telefonní karta. Dojdou ti jednotky. Už nemůžeš ani porozumět. Ne, nic, vůbec, no. Konec. Dojde ti kredit. A to je právě tyjo, něco, co tady na nás bude dolíhat postupně. A já si všímám, že třeba na některé lidi to doléhá hned. Že prostě zavřeli. A někteří lidi jsou ještě tak dál v tom řetězci, že jim třeba ty lidi platí za tu jejich službu přes x dalších věcí, že jim ještě furt chodí paymenty, že se to ještě k ním vůbec nedostalo. Ale k ním se to dostane třeba za měsíc. No jde jako to postupně. Někoho, že tamten nemohl platit tomu, tamten nemohl platit tomu. Jasně, a tak jasně, to prostě že to je zdržená platba. Domino efekt. No, bude to jako masakr, ale já třeba fakt jako v Česku znám víc lidí, kteří mají každý měsíc stabilně třeba desítku na účtě, že jim ta desítka zůstane, než tady počet lidí, kterým zůstane 500 dolarů na účtě. Jo, potom to zaplatí úplně všechno, takže... Tady je to devastace. Já si to nedokážu představit, jako pokud to tady budou držet deal, že tady prostě budou všechno zavřené nějakou dobu, že to je jako... Ale jaké to budeme následky, když to nebudou a prostě se vrátí do normálního života? To je druhá taky věc. No. Ještě bychom mohli zmínit to, že zdravotníci tady jsou na tom fakt jako blbě. Co já znám zdravotníka, jak zdravotní sestry, doktory, tak taky nemají základní vybavení, nemají roušky, nemají věci. Prostě lidi, kteří třeba i pracují na udělení, kde se fakt jako řeší tyhle věci, tak nemají základní vybavení. Na ten počet lidí na tady. Na ten počet lidí to je, no, masakr prostě. Takže není to jenom v Česku. Já si myslím, že to je globálně problém. Jo, je to všude, nikdo na to nebyl připravený, ale to, co ještě tady chci třeba říct, je to, že třeba v Česku jako lidi nosí roušky na veřejnosti, veřejní představitelé na těch briefingách je mají tady. Možná tak 20%. U prezidenta. A my si jako bojové. Nikdo neřeší. Na poslední chvíle. Na poslední chvíle. Se s tím popera. Jo, takže ono to je, jako nás třídí se to ještě existenčně nedotýká, ale určitě se nás to dotýkat bude jako prostě všech ostatních. Skůr se nás to dotýká tak prostě, že každý... No jasně, jako zavřeli prostě, nemůžeš žít ten život, na který jsi byl zvyknutý a robit ty věci, které jsi robil na dennodenné bázi, ale prostě aj tak, že stále o tom počuješ a prostě nemůžeš, nemáš takovou tu svobodu, jak si ji měl předtím. Ano, ale ano, jako, ano. Lebo je to nejbezpečnější, co můžeš urobit, je obmedzit prostě... chodit a socializovat se momentálně. Přesně. Prostě takže... být mezi lidma. To mi zase tak nevadí, ale vadí mi to, že třeba něco fakt jako chci a nemám to hned. Mě vadí ta panika. Už jsem si na to fakt zvykl, že už jsem takový jako, že... To jsem takový, to zrovna chtěl říct. Takový že mě osobně, odmazlený Evropánek, že prostě... Že mě osobně to jakoby ani nevadí, mi se to ani nedotýká, ani co se týče práce, tak ničeho. Jo. Ale prostě mě rozčiluje, že jdeš do krámu. Teď ty fronty. Jo. Protože jak kdyby oni se začnou lidi panikce chovat tak, že by to zítra už mělo dojít. Takže to chtějí všechno hned. Ty vlastně si, já už jsem, já vůbec nevím ani jakoby teď maso. Jo, kde si koupit maso. Jakoby vajíčka, no tak teď jakoby pomalinku už jakoby spolíhám na to, že to budou doplňovat. Už ale zlepšilo se to, než ke to vypuklo, ty první? Já nevím, jak je to dlouho, už 3 neděle asi? To běží? Od 16. bylo drastické zavření a... Tak dva půl týdně, možná dva půl týdně. Myslím, že byl čtvrtek a od pondělka už to začalo, jako, že lidi začali panikařit, že ještě v pátek jsem byl v krámu a bylo to všechno. A konstantní krámy prázdné. Takže teď možná 3 týdny. Ale já chci jenom říct to, že prostě třeba mě se to dotýká v tom, že jako něco chci a chci to hned, protože už jsem jako kdyby, už beru ty věci jako samozřejmost. Už jsem tak moc rozmaslený, prostě západní Evropánek, prostě, že chceš cestovat, bereš to jako samozřejmost. Chceš, teďka máš chuť na steak, máš ho. Prostě my jsme nezažili žádný socík, to je ano. Že aby jsme stáli ve frontách tak a teď to poprvé poznáváme prostě na vlastní kůži a najednou jsme z toho hotoví. To co je naše obrovská slabost tady. Jako. To hlavně ten Amazon. Jeden den objednáš a na druhý den už to jo, ale teď už ani Amazon takový den, že jeden den objednáš. Oni to nestíhají, no. Za prvé nestíhají a za druhé jako spousta věcí nereálně není. Ono ti to pustí až k checkoutu a u checkoutu ti řekl, a vlastně sorry, my to nemáme, jo. Mm. Celou dobu se to tvářilo, ty už si říkáš, že to delivery vajca, dovezou mi jednou, stojí to a nevadí. A já jsem zakoukal na Amazon Fresh, objednal, už jsem měl nákup, ale za 50 dolarů spravený a včel tam dojdeš k tým termínom, lebo já jsem si to vždycky si dám, že mi o 6 alebo o 7 ráno už mi to dovezu ty potraviny, oni ti to dajú na schodek pred dvera. A už jsem v checkoutě, už jsem celý happy, že budeme vajce, budeme maso, budeme všechno nakoupené, dojde k checkoutu a včas vybíráš ne tam, že no time available for delivery. No, jo, takže ty si v té, ty už čekáš, že to bude a nejenom dup, takže my jsme jako rozmazlení v tomhle a tohle s tímhle se nás to dotýká, protože my jsme v tom finančním sektoru až jako daleko, jo? Že k nám ještě ta krize úplně nedorazila, ale určitě dojde, jako dojde jako prostě ke všem. Mě nevadí to, že prostě, že bych byl tak rozmazen, že si musím objednat ty potraviny, ale že mi vadí to, že prostě, aj keď jdem do toho obchodu, jo. Že nenajdeš to ani v tom obchodě, jo. Víš, jako. Ještě nejhorší teďka, viděli jste, jak jsme byli dneska v krámu, tam přijdeš, fronty, jo. Čekáš,
A vem si to, že tady čekáš. A tady to není krám, že rychle dovnitř, rychle ven. Jo, jo, to ne. Když to ty tam přijdeš a ty masakr, to se ti tam nechce už z toho důvodu. Takže spousta lidí z tohohle důvodu si myslím, využívá to delivery. Že to delivery totálně selhává, protože to nestíhají lidi. Oni hajrujou lidi jenom na rozvoz prostě. Takže jako... Jasně. Já si neumím představit, že by to fakt mělo jít ještě jakoby k horší situaci, než to je. Jako, to půjde. Když tak vidíme ty čísla, co se děje. Takže já si neumím představit, že by to tady bylo jako v tom New Yorku, že prostě ty lidi jsou tam nahnaný mezi betonem a vlastně nemůžou nikam. Takže byli odkázaný na restaurace, byli prostě odkázaný fakt na ty krámy s tím jídlem. A teď na tu masu lidí. A to představit. Víš, co nás tady zachraňuje, to jak je to LA roztáhle. Ano. Tady bydlí tolik lidí jak v New Yorku, v New York City, ale na obrovské je prostě puše. Vem si to, že ty když jakoby si řekneš OK, tak já znám to malé město, kde jsem třeba jakoby nějakou dobu pobýval a já vím, kde jsou tam ty krámy. A já to zkusím tam a přejedu tam prostě. Jo. A víš, že tam něco narazíš, ale v New Yorku. No čekaj, díky tomu, že on robil to video z těch ruských obchodů. Jako prostě to, když poznáš, tak to už ti dá prostě tu vědu, že si můžeš tam nakoupit, co potřebuješ. Ty tady fungují jinak, že si tam prostě nakoupíš. A to věřím, že prostě arménské obchody a jakékoliv druhé, že věřím, že prostě ty mexické obchody pro těch Mexičanů tu jsou, takže si můžu nakoupit, kde chcou. Kámo, když není žrádlo, tak je úplně jedno, jaká národnost má ten krám, když tam má ty potraviny. Jo. Hlavně, aby to měl. Hlavně prostě musíš najít. Ale dívej, třeba jako mě se i spousta lidí ptalo, jako jestli panikařím a tak, a já jsem říkal, já nepanikařím, ani si nedělám zásoby, protože já vím, kde to jídlo koupím, i když není nikde. A teď se to úplně jasně ukázalo, že jdeš do těch velkých obchodů a tam není nic, sběratelství. Protože masa se tam žene. A jdeš potom do krámu, kde není parking, ten ruský obchod má dva parkovací místa, a kde v LA není parking, tak tam ten business neexistuje, nebo nemá prostě ty lidi. Ten ruský obchod bude jako front, že tam na tom pere někdo prachy, anebo tam chodí jenom ti ruští důchodci, co v tom Hollywoodu bydlí. Ano, s jednou taškou. Ano, tam přesně. Není parkovací místo a proto vy tam přijdete a je tam všechno. Takže kvůli tomu, já jsem tady nezabředl do takové zatím, do nějaké prostě brutální paniky, že ty bláho, najednou není nic v obchodě. Protože tady vždycky... Já si myslím, že do toho ani nespadneš, protože ty víš, že vlastně ty i z toho máš, jakoby, jakoby do jídla máš i doma, že si prostě uděláš to jídlo. Jasně. Ale tady jde prostě o to ten psychický nátlak, co vidíš kolem sebe. Jo. Že to začneš přijímat a najednou se na sobě zjišťuješ, že už se v tom vezeš taky. Se tomu poddáváš. Jo, že se v tom prostě vezeš, protože vidíš, že ten nedostatek funguje a teď lidi se plaší. A teď si vem, že přichází ta situace, kdy si řekneš, kokos, já jenom zaspím na chvilku a už třeba nebudu mít kotle. No. Už to prostě nebudu mít, protože už to nemusí hodiny. Být. Ono nejhorší je, když začneš rozmýšlet, že prostě dostaneš tu myšlenku, že ještě může být horší a včo o tom začneš rozmýšlet a začneš si hrát ty scénáře. To se prostě zblázníš. Tím prostě, myslím si, že nejlepší, co můžeš udělat pro seba a pro všech ostatních, je zachovat si chladnou hlavu a nepanikářit. Prostě mít doma vždycky chleba, máslo, mlíko, aspoň minimálně, abys nezdechnul s vločkama. Přesně základ jako. A prostě nějak to musíme přežít. Ty nejhorší, došlo na nejhorší. Ty nejhorší zežereme matraci. Kupasek budeme vyhledat. Jak žuvačku. Já no. A jo, pasek budeme vyhledat. Snad nás to mine. Jak třeba jako řešíš dětma? Protože víš, jak oni někdy ti řeknou, já chci tohle, mám chuť na tohle, tyjo, to asi je to... Hele, tak už jsou trošku starší, jo, tak už máš jako ale asi tak hele, my když jdeme ven, tak jako co, no tak restaurace nemůžeš, no tak jedeš třeba, nevím, tyhle, Taco Bell, nebo to, co mají rádi, jo, oni to mají rádi. Takže tak to jsou dětská, jako. In and out, prostě vezmeš si to, co, jo, přesně. Já jsem už si všiml, že někteří lidi tady začali jako panikaři až potom, co zavřel Starbucks. Ale to se stalo mně. To se stalo mně. Já jdu ráno pro 10 ráno pro kafe, zavřu. A pak říkám, to není možné, ale jako tak kafe přežiješ, ale už ten signál. No nepřežiješ, to nepřežiješ, kámo nepřežiješ. Jo, a ty si říkáš, tyhle, tak mám to čapnout na benzínku, nebo víš, jakoby už jakoby ty, a pak jedeš kousek dál a říkáš, tyhle, oni fungují na drive-thru, jo. Víš, tak OK, tak jo, to ještě. No je to prostě, že si říkáš, ty tady jde do toho za Starbucks. Jo. Zavírej krám. Ček Marcel mi poslal, nebo ty jsi mi to poslal to video, jak tam byly ty tři borky před tím Starbucksem. Ne, to ty jak... si posílal nám, že ti to někdo poslal. Ne, že to bylo na té stránce, co všetci trefovali. Jo, vlastně, já jsem to přeposlal, jo. A furt, ale čtyřikrát zkoušeli ty dveře, neverili, že je zatvorené. Nasraný úplně. To je úplně prostě konec světa pro ně. Ty nevezmeš si ice coffee, ale... Pro některý lidi je prostě highlight dňa, že prostě si jdu do Starbucksu pro kávu. Home office, home office. Poznáš velký influencera, sedí ve Starbucksu, v mojí office, no. Kde jsi? Já jsem v office, který Starbucks. Ale hele, překvapuje mě, že třeba já jsem úplně zapomněl na to, já jsem měl teďkom appointment u doktora, jakoby na kontrolu po té operaci, a já prostě myslel, že mají zavřeno.
Tak ne, jsem to vůbec neřešil. Oni mi normálně volali, že jakoby, jestli jsem jakoby okay, že prostě nepřišel. A já jsem jí jako říkal, že já vůbec jsem na to úplně zapomněl za první. A za druhý jsem si myslel, že mají prostě zavřeno. A ona ne, že my máme prostě furt jakoby otevřeno. Kámo, ale záleží podle mě, jaký doktor, nebo jak jsem ti říkal, skrz toho právníka ten orto prostě až v apríli. To je blbost, teď aj psychologové jedou. Všichni jedou, to jsou esenciální. Psychologové možno, keď ti z toho prepne z tej paniky. No, jasně. Zavřít sám od sebe. Jo. Ale může mít otevřeno, vem si, že i obchody s trávou. Tak vemte si, že kdyby tady doopravdy zavřeli i krám s trávou, tak tady lidi začnou normálně panikařit, protože by nebylo nic, čím by se sklidnili. A vem si to, že tady minimálně 40% lidí pak jako hulí. No, dobré víc. Od důchodců až prostě po teenagery, prostě to už je závislost, prostě. To je jak káva prostě. No. A jak nemají trávu denně, tak jsou nemocní. Kam, ale jako myslím si, že zase to přispívá k tomu, aby se nešířila ta panika až přesně, tak moc. Přesně. Proto Kalifornie byla vždycky víc klidu. Kámo, já ti říkám, že prostě keby, že jdeme teraz do Venice, tak tam najdeme týpka, který hulí trávu a je úplně nešíří žádnou paniku, jde si po pláži. Možno jako, že má růžka, jako přizpůsobí se tomu, co se děje, ale prostě nevidíš z něj tu paniku a ten stres prostě vyvolává, víš. No, hele, já ti řeknu, já máme group chat s klukama na jitsu, tak týpek prostě vždycky najde nějakou studiu, že tráva pomáhá v tomhle případě, kámo, a hned oni se to chytlo, dobrý, super, tak hned si jdu dát, prostě, jo. Oni prostě jenom čekají. Jim stačí jak, málo. Oni jsou jak seno, do které hodíš sirku a teď najdou ty moje to celý basme. Barák prostě hoří, ne? A oni to jedou úplně brutálně, no. A nebo jak oni, jak ten starosta vydal ten report, co jsem vám tady četl na videu, co je zavřeno, co není, tak já možná zjišťoval, jestli jakoby dispenzer jede, protože on v tom podniká a teď jak to viděl, že to je otevřené, tak udělal story, pest, buhlený, prostě black belt, prostě zabiják jak prase a teďka on točí a já jsem to říkal, já jsem essential, kámo, ty oči úplně, no masakr. Tak kámo, ale včas si zeber, oni tady musí takhle to udělat, no. Včas si zeber, jaký biznis to bude pro nich, lebo oni, lidé jsou doma. Osobně poznám prostě lidi, který mají jakože dobré pozície v určitých prostě firmách a jakože fajča. Čo si zeber, že jsou doma, prostě nerobíš, takže můžeš fajčit. Takže ty biznise v čo zarabili také peníze, tak někdo, oni mají promocie. Ale to furt musí zpracovávat. A to ne, to, no, na však, to ti nestačí dva lidi. Vem si to, že oni to dělají ve velkém. Jak jako zpracovávat? No tu trávu. No jasné, jako pracovníci makají. Tak ale tak karanténa je karanténa, ale oni to neřeší. Ale oni jsou zaměstnanci toho non-essential business. Na ně se to nestalo. Na ně se to nestalo, oni mají povolení normálně makat. Tak to je brutál. Vem si, že ty, kdybys byl teďka udržvář, tak máš žně, že všichni jsou doma, všichni jsou třeba v bazénech, kdybys čistil bazény, když jsi zahradník, to jsou všechno essentials joby. Všichni ti, co jsou manual labor, jsou essentials. Zamečníci prostě, instalatéři, to jsou elektrika. Takže gardener, všetci ty. Všichni to jsou essentials. To všechno. Já jsem se divil, jako oni furt makají. Jo, až mi lezou na nervy s těma sekačkama. Jo, takže tohle jsou všichni essentials. Takže třeba těhle lidi, kteří třeba v Česku budou tím brutálně postižení, jo, protože jsou řemeslníci, už tak mají třeba v zimě méně práce. Protože spoustu, tak tady, ti tady mají žně, protože jsou všichni doma. American people like to get it done. No, get it done. To jsem zvědav. Všechno je skvělý, že to bude okay. Tiskovka už je byla, protože oni to... Včera byla tiskovka Trumpa a Trump povídal, že American people wants to work. Wants to work, no. Takže... Aby nezdechlo. Takže bude to zajímavé. Kokos. Takže nějaké plány asi do... Příští týden nemá nic cenu řešit, protože to se nedá ani plánovat. Ty si ani plány nemůžeš spravit, lebo ty nevíš, ne, prostě, ty nevíš to, co bude, víš, jako se to všechno mění. Hele, už minule, když jsme se tady rozcházeli na poradě, jsem si říkal, ty doufám, že se nevidíme na posled, protože my nevíme. Nevíš prostě, to prostě přijde na řízení a příští týden už se prostě porada nekoná, prostě konec. No, výjimečný stav. Hej, však kdyby si viděl jenom tu paniku, jak projížděl downtownem ty tanky, jak tam bylo těch 300 tanků na těch vlakách. Kámo, to je stejně zajímavý, ono to je po celém světě. Jo, tak cvičení, no, asi, ale to je jedno, ale jak to lidi si tady začali v LA posílat, tak jakože to je úplně... Panika. Ale kámo... Já nemám nic, abych vyhodil tank do vzduchu, já mám jenom samopaly. Kámo, myslím si, že prostě velký faktor v tom hraje, že strašně moc lidí máš prostě umělců a takýchto lidí velej. A oni prostě mají rádi hypotézy a takéto věci, takže oni už keď něco vidí, tak prostě už hned tyto myšlenky jdou do boku a celý a to te... followeru. Jo, jakože. Ale kámo, když ti pošle pár lidí, jakoby záznamy z Evropy, v Německu na vlakách tanky, no, jo. Jako po Evropě už se to taky, a teď si vím, že tady oni vysílají tank na vlaky s tankama, tak si řeknu, hej. Jako to jste nám neřekli. Ještě v tento časí, tak řekli si, jakoby na co vy potřebujete věc nějaký trénink. Už iba ta panika prinutí lidi myslet na to nejhorší, jako když vidí něco takého. Hej, ty vole,
Zkuste třeba vymyslet nějaký důvody, jak bychom donutili ty lidi v neděli, co chodí driftovat v South Central, aby tam nešli prostě, jde to vůbec jim zakázat. Ty jsi blázen. Jich tam 300, jich tam naběhne do driftování. Co tam přišli, by okamžitě poznali, že tam nepatříme, a že tam tak vystřílí rovnou. Už kdyby viděli ty růžky, tak viděli, že tam nepatříme. Jako to je přesně ono, jakože dovedete si představit, co by se muselo stát, aby oni to v neděli neudělali. No jedině bychom se museli prýtat a začal bys driftovat, a ty? No. Jedině, ano, ano. Já bych kričal z okna, zapálte to hoši, balíme to. No nevím, jestli, že by nás pozvali. Ale ne, hele, vemte si, že kdyby opravdu došlo na ten kritický stav, že by fakt, jakoby fakt šlo vyloženě o zdraví takovým způsobem, že by si viděl i na kámoších, že prostě jakoby fakt ublížili. Podléhají. Jo, tak konec. Oni ty, jakoby ty lidi by se tomu přizpůsobili. Já si myslím, že tady to není tak vidět. Oni nám ukazují fakt jenom ty čísla, ukazují nám ty média, že prostě tolik a tolik lidí, ale to jsou furt jenom čísla. No. Ty jakoby ty to nevidíš před očima, aby si řekl, OK, děje se to. Už jakoby to vidíš na vlastní oči, přesvědčíš se o tom, řekli si OK, a teď je čas, jako být zodpovědnej a prostě dělat to. Tak jedna stránka je taká, že já to ani na vlastní oči to prostě vidět nechcem. Nechcem prostě vidět nikoho, koho osobně poznám, aby... To je taky pravda, jakože... ale zase na druhou stránku nechci furt vidět jenom nějaký čísla v 10 000, to je jak jackpot. No. Oni si to ukazují v kasínu jako jackpot, že... Nejhorší je prostě to, že třeba si uvědomit, že média jsou postavené na tom, aby taho... Že média jsou postavené na tom, aby prostě tahali emocionální nitky na lidi. No jasně. Lebo tak dokážeš ovplyvnit lidi. Takže oni ti furt ukazují, ty čísla jdou hore, ale ty čísla půjdou hore. Jo. A pak vidíš tu tiskovku a... Ofiňák tam vyleze a říká, že všechno je v klidu, zvládáme to a prostě to je takový rozdíl, vedou si skvěle, ať jsou to doktoři, ať jsou to biznismeni, všichni jsou na tom dobře. Prostě. Když tady porovnáš třeba zprávy tady a oproti tomu, co v Čechách říkají o státech, české média, to jsou dvě úplně rozdílné věci. Protože tady to určuje ta politika, ten politický směr, který je tady nastaven. A já nevím, jestli v Česku třeba... Zase mám tady další. No, teďka od dnešního dne, nebo od zítřka respektive, je nařízeno zůstat doma, dělat jenom úplně nejvíc nezbytné věci a grocery shopping, a nebo něco, když potřebuješ třeba doktorovi, a všechny pláže aktivity, a turistické chodníky jsou zavřeny. Že to už bylo. Chvíle. To už pláže bylo. Nebyly. Pláže ještě nebyly zavřeny. Pláže byly. Parkoviště byly zavřené na plážích. Dneska jsou už i pláže. Jaký je ten rozdíl? No, nezaparkuješ tam, tak tam nepůjdeš. Přesně jak jsme se bavili o tom ruském krámu, nezaparkuješ, nejdeš tam. Takže a tady aspoň vidíte, že když jsme začali točit tohle video, tak ještě byly pláže otevřené. Když ho končíme, tak už jsou pláže zavřené. Takže na pláž mohl si tam nemohl zaparkovat. Když zaparkuješ jinde, si furku. Jo, teďka už nemůžeš ani parkovat jinde, ani tam chodit, no. Takže situace se tady neustále mění. No hele, takže tohle by asi stačilo, proto dnešní video my jsme se vám tady chtěli jenom svěřit s tím, jaký na to máme názor, jak se nás to dotýká a tak dále, tak dále. Pokud by se vám tenhle koncept líbil, když my tři tady si třeba sedneme, by nás mohlo být i víc, klidně, to je celkem jedno. A budeme se tady třeba bavit, nevím, nějaké další. Naše zážitky třeba o bydlení, by mohla být další epizoda, nějaké zážitky, jak tady funguje bydlení na tenhle styl. V jakých hrůzách tady. jako natrefíte a tak, nebo prostě různé věci, protože my každý máme jiné story a zažili jsme si tady každý svoje a když se takhle ve trojku bavíme, ty kokos, tak to je někdy hit paráda. Takže to bylo všechno, můžete napsat otázky do komentářů, případně čekejte na další epizodu, protože ta situace se dostává jiný. Zatím se mějte. Čus. Ciao.